Tématem dnešní přednášky je japonský panaziatismus jako reakce na běložskou nadřazenost. Ještě než se k tomu tématu dostaneme, nejprve bych rád shrnul několik postřehů k předchozím přednáškám. V předcházejících týdnech jsme si už představili několik typů kolonialismu a orientalismu, které se týkaly Indie, Egypta, Tuniska nebo Vietnamu. A vlastně můžeme jako shrnout, že každý ten kolonialismus je nějakým způsobem násilný. Vlastně nikdy nebyli kolonizátoři vítáni, vždy přišli se zbraněmi a buď rovnou začali střílet, nebo jenom hrozili. Z toho však nevyplývá, že je vždy kolonialismus ta nejhorší volba. A nebo že nemůže mít třeba nějaké partikulární i pozitivní důsledky a podobně. A právě smyslem našeho semináře je to, abychom tyto niance objevovali, zkoumali a dokázali je rozlišovat a uvažovali nad nimi. Jako příklad kontroverzní kolonializace lze uvést Hongkong. Když si v 80. letech měli obyvatelé Hongkongu v průzkumech veřejného mínění vybrat mezi britskou a čínskou správou, teď rozumějte vlastně mezi čínskou a britskou kolonizací, tak preferovali tu britskou ve své většině. Nejde tady o to, že by si nechtěli vládnout sami, přičemž samostatnost jim nebyla ani nabídnuta. Ale jde o to, že britská správa se jim zdála výhodnější než ta čínská z různých důvodů. Například protože Čína se právě zpamatovávala z kulturní revoluce, nebo protože byla extrémně chudá. Zároveň Hongkong se vyvíjel 150 let odděleně a vlastně vyvinula se tam jako svébytná hongkongská identita. Tento případ se může zdát ojedinělý, ale když uvažujeme o kolonialismu teoreticky a obecně, tak ho musíme brát v potaz. Podobně zvláštní je i případ japonské kolonizace, o kterém například Said ve svém orientalismu se vůbec nezmiňuje. Zřejmě proto, aby si nekomplikoval výklad, který už tak byl dost složitý a, jak jsme říkali, tak vlastně si nezabýval kolonialismem ani orientalismem ani všech západních zemí vlastně, takže se nezabýval ani případem Japonska. Nicméně ten případ japonského kolonialismu je velmi důležitý a pokud se bavíme o kolonialismu a orientalismu v dnešní době, tak ho nelze vynechat a je třeba ho také reflektovat. Přestože by se v souvislosti s Japonskem dalo hovořit o klasickém orientalismu, tedy například obrazu Japonce v západní literatuře nebo výzkumu v 19. století na západě, nebo třeba v americké válečné propagandě, vybral jsem si téma panaziatismu, neboť podle mě poskytuje možnost zamyšlení se nad orientalismem z trochu jiného úhlu. Obecně se ale vlastně dá říct, že panaziatismus je orientalismus, a nicméně ve formě sebeorientalizace. Nejprve je nutné projít některé historické události a poukázat na historický kontext. Vlastně expanze japonské říše. Japonsko se tady se západním světem setkalo v 19. století natvrdo v roce 1853, kdy tam přijel na lodi Matthew Perry, americký vyslanec, který donutil šogunát k otevření přístavů a tím vlastně ukončil víc než 200letou politiku izolacionismu tokugavského šogunátu. Západ tímto způsobem transplantoval systém otevřených přístavů a nerovnoprávných smluv z Číny i do Japonska. A vlastně ten Perry vyhrožoval, jak si tam sice nedošlo k přímému otevřenému násilí, ale jak si ta hrozba byla ta, že Japonsko dopadne stejně jako Čína. Japonská reakce nicméně pak byla zcela odlišná než ta čínská.
A to jaksi právě v tom, že Japonsko se velmi brzy stalo jednou z mocností světových a to sice první tedy jaksi nezápadní mocností. K tomu vedla reformace éry Meiji, která svrhla tokugavský šogunát v roce 1868 a zavedla program modernizace v západním stylu. Šlo o přijímání nejen technologie, ale i západního myšlení. Důsledkem pak bylo ovládnutí svých sousedů v zájmu národní bezpečnosti, což mimochodem Japonsku poradili například němečtí poradci. Ano, nejdřív třeba to, že Korea je strategicky významná pro obranu Japonska a tak dále. Další významnou událostí byla čínsko-japonská válka. V jejímž důsledku na základě smlouvy v Šimonseki získalo Japonsko, které tedy zvítězilo, vliv v Koreji, získalo i Tajvan a původně mělo získat i jižní část Liaotungského poloostrova, ale tu nezískalo. Japonsko se v důsledku tedy vítězné čínsko-japonské války stalo plnohodnotným hráčem v systému těch otevřených přístavů ve východní Asii. Pak v roce 1905 rusko-japonská válka, a kterou Japonci také vyhráli a na základě smlouvy z Portsmouthu získali rozhodující vliv v Koreji, získali už i ten jih Liaotungského poloostrova a také jižní Sachalin, neboli Karafuto. Japonci zároveň vlastně se dá říct, že začali mít rozhodující vliv na sever od Dlouhé zdi, tedy jak v Koreji, tak v Mandžusku. Zatímco na jihu dál spolupracovali s ostatními mocnostmi a vlastně v rámci politiky, která se nazývá Open Door, politika otevřených dveří. A právě mezi roky 1905 a 1910 tak nicméně Koreu a Mandžusko vytrhlo z této politiky a právě si tam vytvořil ten jaksi převažující rozhodující vliv. Následně role vlastně ve východní Asii, hlavně v Číně, teda změnila první světová válka. Po roce 1911 se Čína rozpadla, Japonsko si tam udržovalo vliv, rostoucí například tím, že vyzbrojovalo Sun Yat-sena a další revolucionáře nebo militaristy. A kvůli válce v Evropě v Japonsku oslabily západní mocnosti. A Japonsko toho chtělo využít a dokázalo využít. Symbolem vlastně toho zvyšujícího se vlivu Japonska je pak 21 požadavků, tedy snaha o postupné zavádění protektorátu nad celou Čínou. Yuan Shikai, který v té době vládnul v Pekingu, tak chtěl pomoc od Británie a Spojených států, ale ti měli jaksi jiné starosti právě kvůli válce a i díky tomu Japonsko v Číně výrazně posílilo. Potom poválečná pařížská mírová konference. Vlastně ten japonský postup víceméně zastavila, protože Britové a Spojené státy se právě snažili zabránit, aby Japonsko tu Čínu získalo úplně. A vlastně až do konce 20. let ta expanze byla zabrzděná. Nicméně pak přišla ekonomická krize na konci 20. let, která vlastně umožnila zabrání Mandžuska. A tato akce byla naplánována Ishiwarou Kanji, generálem japonským. A nicméně částečně nezávisle vlastně na japonské vládě. A tady o tom se vedou různé debaty, jak to bylo. Nicméně je třeba říct, že ta armáda si získala jistou autonomii v této době. A Japonsko vlastně a vytvořila ten loutkový stát Manžukuo v Manžusku, ale vlastně Japonsko uznalo Manžukuo až
až o několik měsíců později, a to sice po atentátu na premiéra Inukaje, právě po tom, co byl teda zastřelen, a to vlastně byl to jeden z řady atentátů, které organizovali vojáci právě proti politikům japonským. A bylo to součástí nátlaku armády právě na japonskou vládu, aby vlastně nebránila v té expanzi. Potom vlastně tomu rostoucímu vlivu Japonska se někdy říká asijská Monroeova doktrína. V roce 1933 kvůli Mandžuku vlastně Japonsko vystoupilo z Ligy národů. A v roce 1934 japonský ministr zahraničí prohlásil, že Japonsko na sebe bere odpovědnost za mír ve východní Asii. S mocnostmi chtěli Japonci nadále spolupracovat, ale cílem měla být podle nich nezávislá Asie. Je to označováno jako asijská Monroeova doktrína podle původní doktríny z roku 1823, kterou si Spojené státy vynucovaly hegemonii v Latinské Americe. A Japonci si tímto příměrem k americké zahraniční politice ospravedlňovali právě svou přítomnost na pevnině. Dalším milníkem japonské expanze pak je incident na mostě Marca Pola. Vlastně lze říct, že díky okupaci Mandžuska japonská armáda zjistila, že může beztrestně porušovat příkazy vlády, a v mnohých případech vlastně převzala iniciativu v dalším postupu pak do Číny. A poslední milník, který zmíníme, tak útok na Pearl Harbor v roce 1941 v prosinci. Vlastně šlo o to, že Japonsko se kvůli surovinám rozhodlo, že musí postupovat na jih, protože do té doby soustředilo svou pozornost na sever, na Mandžusko, a které podle některých plánů mělo být vlastně předstupněm k útoku na Sibiř. Ale teď právě, jak si zjistilo, že v Mandžusku a v Číně těch surovin se nedostává tolik, kolik by pro válku potřebovalo, a obrátilo se do jihovýchodní Asie. A to znamenalo, že muselo vyhlásit válku vlastně Spojeným státům a Británii, které tam měly významné zájmy. Snaha o vytvoření tzv. Sféry co-prosperity v jihovýchodní Asii pak bývá označována jako panaziatická křižácká výprava, snaha o vyhnání bělochů z východní a jihovýchodní Asie. Japonský militarismus byl tedy způsoben setkáním se západními mocnostmi, to je jako evidentní, které si vynucovali přístup na trh a používali nerovnoprávné smlouvy. Tady je třeba poukázat, že je faktem, že v japonské snaze o získání rovnoprávnosti přinesla výsledky až vojenská vítězství. Vlastně jinými slovy, že jiný postup než vojenský jako na ty západní mocnosti jako moc neplatil. A tudíž až po čínsko-japonské válce třeba se Japonsko vymohlo zrušení exteritoriality Britů v Japonsku a další věci. A vlastně například ale omezení cel, tedy jistý polokoloniální stav Japonska, tak přetrval až třeba do roku 1911, co se vztahu s Británií týče. Nicméně japonské a také čínské ponížení vyplývalo nejen z koloniální politiky mocností v Asii, ale také z rasistického přístupu k Asiatům na západě. Mnozí japonští intelektuálové se setkali s předsudky v Evropě nebo ve Spojených státech třeba v 90. letech 19. století, a právě na základě těchto zkušeností se vytvářeli asijskou identitu. Případně se začali identifikovat s takzvanou žlutou rasou a považovali za nutné pozvednout Asii na úroveň západu. Právě v této době se na západě rozmáhala rasistická metafora žlutého nebezpečí, která východoasijské národy představuje jako nebezpečí pro západní svět. Je to xenofobní strach z orientálního nebílého jiného člověka. Příkladem této ideologie je například i Chinese Exclusion Act, tedy zákon americký z roku 1882, který zakázal imigraci všem čínským dělníkům a později i ženám,
výlučně tedy na základě etnické či národní příslušnosti. Zákon sice byl někdy obcházen, ale plně zrušen byl až v roce 1952. Nešlo ale jenom o Spojené státy, například poslední německý císař Vilém II. Pomocí metafory žlutého nebezpečí legitimizoval německý postup do Číny. Za důkaz žlutého nebezpečí pak považoval vítězství japonské právě v rusko-japonské válce. Britové a Američané sice s Japonskem v první světové válce spolupracovali jako spojenci, nicméně jejich neochota uznat japonský požadavek na vložení článku o rasové nerovnosti do zakládající smlouvy Společnosti národů na té pařížské mírové konferenci ukazuje meze jejich náklonnosti vůči Asiatům. Tato skutečnost obnovila pocity ponížení jak mezi Japonci, tak mezi Číňany. Další ranou byl americký protiimigrační zákon z roku 1924. Vlastně nejprve v roce 1920 přišel zákaz vlastnění půdy v Kalifornii Asiatům a potom úplné zavření Asiatům právě v tom roce 1924. Jednalo se opět o omezení imigrace na základě národnosti a zamezení, aby nebílí lidé získali americké občanství. A zatímco ten původní zákon se týkal pouze Číňanů, což tady vlastně vidíme na obrázku této reklamy na nějaký produkt nazvaný Magic Washer a dole nápis The Chinese Must Go, tak to vlastně ilustruje ten zákon z konce 19. století, ale vlastně tady v tom roce 1924 se to už týkalo všech Asiatů a včetně Japonců. V Číně a v Japonsku to bylo kritizováno a bylo to vnímáno jako poslední kapka oficiálního amerického rasismu vůči Asiatům, který právě začal tím Chinese Exclusion Act. Rozhořčení a ponížení cítili i ti nejvíce prozápadní a liberální Japonci, vyškolení na západě a tak dále. 1. červen, kdy zákon vešel v platnost, byl v Japonsku nazván Dnem národního ponížení. Ukázalo se, že západní mocnosti mezi sebe Japonsko ani přes vojenská vítězství nepřijmou a že snaha popírat vlastní asijskost a připojit se k západu, což byla politika, kterou někteří Japonci razili, selhala. A právě i v této době výrazně posílil panasiatismus, vlastně ta identifikace Japonců s tou asijskou identitou, zároveň nepřátelství vůči západnímu světu. Panasiatismus je pannacionalistické hnutí. Tady bych přečet krátkou definici pannacionalistických hnutí. Pan movements have been defined as politico-cultural movements seeking to enhance and promote the solidarity of peoples bound together by common kindred language, cultural similarities, the same historical traditions and or geographical proximity. Eri Hota definuje panasiatismus jako transnacionální ideologii, která byla formulovaná od konce 19. století, která se různě vyvíjela a sehrála klíčovou roli ve druhé světové válce. Panasiatismus tvořil konzistentní jádro ideologie za války a umožnil mimo jiné srozumitelně mobilizovat japonskou populaci. Bez této ideologie by podle Hoty možná k Pearl Harboru nikdy nedošlo. Hota tedy zdůrazňuje, že role panasiatismu nebyla pouze nějak zpětně legitimizační, jak mnozí po válce tvrdili. A podle ní panasiatismus jako ideologie válku naopak vytvářel a prodlužoval. Bez pochopení této ideologie by bylo obtížné pochopit například upřímnost, s jakou se Japonsko do imperialistické mise pustilo. A je třeba říct, že Japonsko opravdu investovalo do řady panasiatických programů v těch okupovaných územích, které neměly přímý jako přínos k tomu válečnému tažení, takže
na tom je vidět, že vlastně to nebyla jenom zástěrka, ale že ta ideologie měla prostě reálný vliv, i když samozřejmě byla jako částečně, minimálně částečně utopická. Japonští panaziatisté věřili, že když Japonsko jako téměř jediná země unikla kolonialismu, tak je v Asii výjimečná. A Hotta pak uvádí typologii panaziatismu, a to sice tři druhy, a to čajový panaziatismus, který je jaksi geograficky nejrozsáhlejší, protože zahrnuje i Indii, a je filozofický, zaměřuje se na společnou kulturu a je mírumilovný. Dále za druhé cynický panaziatismus, hovoříme tedy stále o japonském panaziatismu, ale cynického typu, který znamenal to, že Japonci se snažili vytvořit alianci států východní Asie, zejména tedy alianci Číny, Japonska s Čínou a Koreou. A tento typ panaziatismu zdůrazňoval žlutou rasu právě. A za třetí je to typ Meishuron panaziatismu. Meishu je vůdce japonsky, že je to jaksi vůdcovský typ panaziatismu, který chápe Japonsko jako zachránce Asie před Západem a Japonsko je tedy, dá se říct, v čele křížové výpravy na záchranu Asie v tomto typu panaziatismu. Ještě bych řekl několik slov k tomu vlastně rozdělení světa na východ a západ. Na západě byla někdy Asie chápána v tom 19. století jako civilizace podřadné rasy. Jiní ji ale nechápali jako podřadnou, ale i tak považovali svět za rozdělený na různé tábory. A právě z tohoto myšlení vychází i panaziatismus. Východ, i když měl velkou minulost, tak byl považován za ekonomicky zaostalý. Evropané ale často považovali za nadřazenou východní spiritualitu, například Voltaire, konfucianství vůči křesťanství. Němečtí romantici zase byli fascinováni sanskrtem a v uvozovkách prostou krásou východního umění byli fascinováni třeba francouzští impresionisté nebo anglofonní básníci. Proto je logické, že panaziatisté a asijští nacionalisté dokazovali sílu Asie skrze umění, spiritualitu, estetiku, protože to vycházelo z dlouhodobého zájmu evropského, z dlouhodobého evropského zájmu o asijská náboženství. Panaziatisté se k představám o morální nadřazenosti uchylovali, protože tím vyvažovali vlastně nedostatky materiální. Okakura Kakuzo byl vychován vlastně v angličtině, proto i ten svůj text napsal anglicky, řadu svých knih, v misionářské škole. Na univerzitě ho učil Ernest Fenollosa a později se stal ředitelem Národní akademie umění. V roce 1901 odjel do Indie, kde rok žil u Tagora. Kniha Ideals of the East, která byla tedy součástí povinné četby, navazuje právě na debaty s Tagorem a odráží jeho filozofii, jeho filozofický pohled na svět a také filozofii Vivekanandy, což byl bengálský duchovní vůdce. Okakura se vlastně díky tomuto textu a dalším stal takzvaným mluvčím Asie a lze říct, že jeho pojetí Asie je mezi panaziatisty nejširší a jedná se také o filozoficky nejvýznamnější proud, který ovlivnil pak všechny ostatní. Tvrdil, že kulturně je Asie rovná nebo dokonce nadřazená Západu, nebyl však zcela proti západnímu vlivu, ale chtěl uznání Asie jako vysoké civilizace. Takže tady citace. The glory of Europe is the humiliation of Asia. The march of history is a record of the steps that lead the West into an inevitable antagonism to ourselves. Kde teda z té citace je vidět stejně jako z toho textu, který jsme četli, to
to rozdělení na východ a západ v jeho myšlení. Obraz západu jako mechanické a agresivní civilizace nebyl nový. Okakura ho převzal od německých romantiků a ruských slavianofilů. Tady si zřejmě vzpomenete, že o tom právě psal Buruma, o čem jsme hovořili. A vlastně to, že pak Hota přebírá tento argument, není úplná náhoda, protože Eri Hota je manželkou Burumy. Okakurův přínos byl v tom, že věřil, že Japonsko nebo Asie by se neměla pozápadňovat příliš, teda, protože už vysokou civilizací je. A čajový panaziatismus je možné považovat za mírové hnutí, který je zcela odlišný od toho pozdějšího Meishuron vůcovského panaziatismu. Na Okakuru později navazoval i Gandhi, ale na rozdíl od Okakury ten zavrhoval západní vlivy úplně. Dalším významným panaziatistou byl Kodera Kenkichi, japonský poslanec, který vystudoval v Evropě a který reagoval na teorii žlutého nebezpečí. Koderovo panaziatistické vědomí se zrodilo při jeho studiích v Evropě, kde byl například šokován, když ho po čínsko-japonské válce vlastně Evropané házeli do jednoho pytle s Číňany, to právě v rámci toho žlutého nebezpečí. V roce 1916 napsal první panaziatickou knihu, která staví na, přímo na rasových teoriích. A jmenuje se Dai Ajia Shugiron o velkém panaziatismu. Jako antitezi diskurzu žlutého nebezpečí definoval panaziatickou tezi bílého nebezpečí. Tady ukázka. Isn't it strange? In Europe, which controls Asia and has completely subdued it, these days the yellow peril theory makes a considerable noise. However, among the colored races, which are subjugated and threatened by the white race, very little can be heard of a white peril. Moreover, while a yellow peril is nothing more than a bad dream, the white peril is a reality. Hlavní elementy svého panaziatismu přebral od Usherovy studie panamerikanismu. Jedná se tedy o geografii, rasu, jazyk, politický systém, jurisdikci, náboženství, smíšené smíšené sňatky a populární kulturu. Tady tvrdil, že to jsou elementy, které mají, které má ta takzvaně žlutá rasa společné, které je spojují. Koderu je možné považovat za představitele japonského cynického panaziatismu, neboť zdůrazňoval právě sounáležitost národů žluté rasy. Vedoucí úlohu Japonska v osvobození Asie sice předpokládal, ale japonské předsudky vůči Číňanům kritizoval. A tady obrázek symbolizuje vlastně také bílé nebezpečí. Je sice dřívější, už z roku 1900, a vlastně ukazuje Konfucia, který varuje Asiaty z různých zemí před misionáři, kteří jsou tady vlastně znázorněni pomocí kříže a lodi. Japonský panaziatismus měl ohlas i v dalších zemích, například v Číně. Slovníkem panaziatismu se vůči žlutému nebezpečí vymezoval také prezident první čínské republiky, revolucionář Sun Yat-sen. Jako řada dalších čínských vůdců byl Japonci financován a Japonsko vnímal jako vzor pro Čínu, zejména díky vítězství v rusko-japonské válce a také díky tomu, že dokázali zrušit nerovnoprávné smlouvy se západními mocnostmi. Asijskou revoltu chápal jako povstání civilizace, za níž považoval Asii, proti barbarství, tedy západ. Tedy proti západu. Nicméně se nedá říct, že proti západu by měl nějaký černobíle negativní, že by vůči němu měl nějaký černobíle negativní vztah. Podle Sun Yat-sena byla většina obyvatel západu přátelská, ale o politice rozhodovala privilegovaná třída, která tu většinu utlačovala. Ve známém panaziatickém projevu předneseném v Japonsku v roce 1924
se vymezil proti americkému bílému supremacistovi Stoddardovi, který v roce 1920 napsal knihu The Rising Tide of Color against White World Supremacy. Přečtu tu ukázku z toho Sunacenova projevu. One American scholar, tady se jedná o toho Stoddarda, has written a book to discuss the rise of the colored peoples, where he maintains that Japan's defeat of Russia amounts to a victory of the yellow race over the white race, and that such a tendency, if unchecked, will result in the unification of the entire yellow race, which will be a calamity for the white peoples. And ways and means should therefore be devised to prevent it. Now they wish to extend their evil practice to Asia, with a view to suppressing the 900 million people of Asia and threatening them as their slaves, treating them as their slaves. This American scholar considers the awakening of the Asiatic people as a revolt against civilization. Thus, the Westerners consider themselves as the only ones possessed and worthy of true culture and civilization. Other peoples with any culture or independent ideas are considered as barbarians in revolt against civilization. When comparing Occidental and Oriental civilization, they only consider their own civilization logical and humanitarian. Svinacenův panazetismus očividně, nebo prostě jednoznačně vychází z japonského panaziatismu a vlastně později inspiroval řadu panaziatistů v Číně. Dále bych představil dalšího vlastně japonského liberálního politika Tsurumi Yusuke, který byl otřesen vlastně tím protiimigračním aktem z roku 1924, o kterém jsme hovořili. A ten tedy prohlásil, teda napsal: The Immigration Act of the United States swept the whole country like a hurricane. All the papers were unanimous in protesting against it. At first it seemed as though it were going to affect only the political sphere. It gradually began to go deeper. It made a tremendous impression on the thinking part of the nation. The disappointment with the West drove them to turn to their old schools of thought for enlightenment. Orientalism received a new stimulus. What kind of new thought will emerge? Nobody is yet in a position to predict. Tady je tedy zajímavé, že on panaziatismus nazývá orientalismem. O čem jsem vlastně hovořil v úvodu, že je možné to takto chápat. A citace ilustruje právě deziluzi těch liberálních, původně prozápadních intelektuálů, kteří se cítili nyní tím západem zrazeni. Japonský panaziatismus inspiroval nejen čínské, ale také indické nacionalisty. Mezi ně patří Rajbihari Bose, známý bojovník za indickou nezávislost, který v roce 1915 uprchl do Japonska poté, co se pokusil spáchat atentát na lorda Hardinga v Indii. V Japonsku pořádal řadu panaziatických akcí a účastnil se panaziatických konferencí například i v období války a podobně. Cituji z článku Bozeho také v reakci na ten americký protiimigrační akt. Because India would be lost as the foothold for the white suppression of Asia, I believe that only if India becomes independent, surely the expulsion of the whites will be accomplished. Yes, let's first secure India's independence and then plan to unity of all of Asia. Takže tady se ukazuje, že i Bose, který teda žil v té době v Japonsku, tak reagoval právě na tu americkou rasistickou politiku. A nicméně se ukazuje, že podobně jako čínští nacionalisté, tak využíval tu ideologii vlastně japonského panaziatismu, zejména ve prospěch emancipace vlastního národa. Založení toho loutkového státu Manžukuo v severní Číně, v severovýchodní Číně, značí moment, kdy Japonsko
začalo ideologii panaziatismu uvádět do praxe. Snažilo se vytvořit panaziatický stát a budovalo v něm vlastně novou takzvaně manžukuoskou národní identitu, založenou na myšlence rovnosti asijských etnik. Ve skutečnosti to byl sice rasistický loutkový stát, ve kterém hlavní slovo v těch nejdůležitějších věcech měli vždy Japonci. A právě kvůli tomu se teda Manžukuo stalo spíše stělesněním toho šovinistického meishuron japanocentrického panaziatismu. Lze ale říct, že na budování Manžukua se podíleli také levicoví intelektuálové japonští, kteří se v některých případech rovnost národností opravdu snažili prosazovat a v Japonsku tak vznikly různé projekty vlastně v tom duchu toho egalitářského panaziatismu. Panaziatismus se například projevoval v architektuře budov, které tam dodnes stojí. A vlastně ta architektura spojuje čínské a japonské ornamentální prvky a japonští architekti z Japonska v té době to považovali za kýč. Nicméně dneska je to vlastně cíl mnohých turistů v severovýchodní Číně. Tady vidíme uprostřed na obrázku jednu budovu v Čchangchunu, před kterou je tedy rudá vlajka, protože ten snímek je právě ze současnosti. Tak tady jsem zařadil snímek ze svojí návštěvy vlastně právě Čchangchunu, bývalého hlavního města Manžukua, kde stojím právě před tím bývalým císařským palácem, který také je postaven v tom panaziatickém stylu. A vlastně stojím tam s dcerou spisovatele Tuyechinga, o kterým se zabývám ve své disertační práci a o kterém ještě budu za chvíli také hovořit. Hlavním ideologem Manžukua byl Ishiwara Kanji, jeden z důstojníků, kteří naplánovali a vykonali mugdenský incident, kterým japonská armáda zabrala právě severovýchodní Čínu. Vznikl tak tedy ten loutkový stát, jehož základními stavebními kameny se stala společnost Mantetsu, která tady provozovala železnici v jižním Manžusku už od začátku 20. století. Pak Kantōgun armáda, ta japonská armáda. Dále japonské ministerstvo zahraničí zastoupené konzulem v Mugdenu. A potom vláda těch pronajatých teritorií na Liaotungském poloostrově, která byla podřízena koloniálnímu ministerstvu v Tokiu. Takže tímto způsobem bylo Manžukuo řízeno z Japonska, ale zároveň částečně autonomně, protože například ta společnost Mantetsu byla částečně soukromá a vlastně měla trochu jinou politiku třeba než zase ta armáda a tak dále. Vojenský historik Ishiwara byl vojenský historik a panaziatista a Manžukuo obsadil v rámci své dialektiky konečné války Japonska proti Spojeným státům. Šlo o to, že Ishiwara Kanji věřil, že ve snaze o záchranu Asie a světa je třeba nejprve obsadit Manžusko, potom spojit Asii a posílit se. Zavedl ideologii Odo, neboli Wang Tao, a Gozoku Kyowa, neboli Udzu Siechl, což byla prostě součást oficiální ideologie v Manžusku a je to vlastně takový panaziatický mix. Tato ideologie vychází z konfuciánských, tedy čínských tradic a zároveň její kořeny lze nalézt v tom čajovém panaziatismu. Asijské národy žijící v harmonii mělo podle Ishiwary nepochybně vést Japonsko, a ideologie tedy odpovídá tomu Meishuron vůdcovskému japanocentrickému panaziatismu. Tato ideologie Ishiwara Kanjiho měla poté velmi silný vliv v armádě i v dalších letech za války. Společnost Mantetsu, právě jak jsem říkal, tak
měla trochu jinou politiku než armáda v Mandžuku a razila značně egalitářský panaziatismus. Například ve výzkumné jednotce této firmy pracovali spousty levicově orientovaných japonských intelektuálů, kteří teda zaváděli právě různé programy, například zemědělské programy, kde se snažili opravdu uvádět do praxe ty principy rovnosti etnik a podobně. V roce 1942 a 1943 byly nicméně desítky těchto zaměstnanců Mantetsu v rámci paranoidních japonských kampaní proti komunistům zatčeny. Mantetsu se podílelo mimo jiné na výrobě filmů, a to skrze společnost Man-E, tedy manžuské filmy, manžuské ateliéry. Největší hvězdou těchto ateliérů byla Yamaguchi Yoshiko, čínský Li Xianglan. Její rodiče byli Japonci, ale vyrůstala v Pekingu mezi Číňany a od malička mluvila čínsky. V Mandžuku před kolegy svou identitu skrývala a tvářila se jako Číňanka, nicméně projaponská. A tak se také proslavila i v Japonsku. Její fluidní identita vypovídá něco o povaze identity Mandžuku jako toho loutkového státu. V nejznámějším filmu Shinano Yoru, Noc v Číně z roku 1938, hraje Číňanku, které zemřou oba rodiče v boji proti Japoncům. Nicméně ji samotnou zachrání japonský námořník a ona ho nenávidí stejně tak jako všechny Japonce. V závěru se do něj však zamiluje. Tento film se stal velmi oblíbeným v Japonsku, ale už méně tedy v Číně a ani v Mandžuku nebyl úspěšný. Yamaguchi Yoshiko byla pak po válce Kuomintangem označena za zrádkyni čínského národa a jen těsně unikla popravě, a to právě až poté, když doložila svou pravou japonskou identitu, teda to, že má oba dva japonské rodiče. Tady bych pustil krátkou ukázku právě z toho závěru, kdy už se zbližuje vlastně tato, tady ve filmu je to čínská dívka s Japoncem. Tak, takže tady to byla vlastně ukázka jaksi určité verze panaziatismu ve filmu, kde tam vzadu tam problikávaly ty vlastně znaky Šanghaje, kde se to odehrává. A tento film by se dal jistě jako více podrobně rozebrat, ukázat tu, teda proč třeba je tam právě ta dívka vlastně jako ta Číňanka a která je zachráněna tím Japoncem a tak dále, protože to samozřejmě má symbolickou hodnotu a souvisí to i právě s postavením Mandžuku. Nicméně já jsem si vybral vlastně pro jako ukázku panaziatismu jednu povídku od toho spisovatele Tiečinga, který sice byl tedy Číňan z Mandžuku, ale vlastně tato povídka ukazuje to, jakým způsobem vlastně přijal ten japonský meishuron panaziatismus. A
Chci se o to s vámi podělit právě proto, že se tímto spisovatelem a dalšími zabývám ve své disertaci. Takže ta povídka se jmenuje V zasněžené zahradě a vlastně je známá pouze v překladu do japonštiny, který vyšel v roce 1942 v Japonsku ve významném literárním časopisu Chuo Koron. Teda ten čínský originál jaksi není známou, že by kdy někde vyšel. Jue Qing byl tedy čínský spisovatel v Mandžuku, který byl ale vůči japonskému imperialismu značně kritický v řadě svých děl. Nicméně po úspěších Japonska ve válce v roce 1941 a 2 zřejmě na nějakou dobu uvěřil, že Japonsko zvítězí. A v tu dobu vlastně přijal právě ten Meishuron panasiatismus, což se odráží mimo jiné v tomto díle. A teď bych shrnul jenom několik postřehů a podrobnější analýzu potom najdete nepochybně v té mé disertaci. Děj povídky se odehrává 7. prosince 1941, tedy v den japonského útoku na Pearl Harbor. A v povídce lze identifikovat několik významných postav. Je to například schudlý ruský stařík. Takhle, vlastně tam jde o to, že skupina přátel z Mandžuku, ale taková velmi mezinárodní skupina, kde jsou Rusové, Číňané, Japonci a Američani, tak kdy tato skupina jede na výlet na saních v městě Charbin. A někam kolem toho Charbinu jedou. A jedou za ruským staříkem, svým kamarádem, který je tady velmi schudlý a bydlí v jakési ruině. A právě tato postava a ta ruina, a ostatně on celý ten Charbin byl takový jako schudlý v této době, protože vlastně tam ten ruský kolonialismus měl své zlaté časy dávno za sebou, tak symbolizuje strnulost Asie v této povídce. A je třeba říct, že i Jue Qing jinde zase třeba psal o Číně jako o ruinách, které je potřeba nějakým způsobem obnovit a vlastně tím odkazoval přímo na Okakuru Kakuzo. Pak je tam další postava, to je Američan. Ten tam není nějak blížeji vykreslený, ale je to ředitel vlastně té firmy, která organizuje tu projížďku. A jeho role jako ředitele je tam prostě významná sama o sobě. Dále je tam bratr toho hlavního hrdiny. Takhle, ten hlavní hrdina je očividně autobiografická postava Jue Qinga, je to spisovatel. Bratr hlavního hrdiny je vykořeněný měšťák, který žije jen pro svoji kariéru. Pak otec hlavního hrdiny, tak tam se uvádí, že žije anglickým způsobem života, je ovlivněn jejich zaslepeností, umanutostí, upjatostí a tvrdohlavostí. A dále tam pak jsou čínští dělníci, tam vystupují a o těch se píše, že nebo ten hlavní hrdina si o nich myslí, že vlastně po nich v Mandžusku nic nezbyde, protože sice pracují, ale všechny výdělky posílají domů a Mandžusko jako takové je vlastně nezajímá. Pak je tam ještě pozoruhodná postava japonského kolonisty, který je nezištný, pracovitý, chce se v Mandžusku usadit natrvalo. A to je symbolizováno i tím, že svého syna pojmenovává Manchuo, tedy vlastně manchuský chlapec. A na konci této povídky tak ten hlavní hrdina vlastně vyjde před tu polorozpadlou vilu a podívá se na nebe a prožívá jakési náboženské procitnutí. Objevuje vesmír vůle, který byl úplně jiný než svět, který viděl kolem sebe právě v té skupině těch svých přátel. Takže tady přečtu tu ukázku. Jako kdyby mu někdo na nebesích, když se teda kouká na to nebe, jako kdyby mu někdo na nebesích vytvořil vlastní vesmír z emocí a slov a on se do toho vesmíru ponořil. Nepojmenovatelný snový pocit, zahalený ve stínech, stoupal vzhůru a okolo něj. V té temnotě se mu jasně zjevil ten pravý a velkolepý věčný úděl, po kterém tak toužil. Bez toho, aby se honil za introspekcí, následoval cestu svého osudu a navrátil se ke svému pravému já. Stal se jedním pramenem a jedinou esencí. Překonal sám sebe a hleděl na vesmír vůle, který byl úplně jiný než ten svět před chvílí.
Implicitně lze závěr této povídky, to je úplný závěr, chápat tak, že hlavní hrdina, který, jak jsem říkal, tak je autobiografickou postavou spisovatele, vlastně pochopil, že se musí podřídit nadvládě Japonska. Na povídce je zajímavé, že ty takzvané západní elementy připisuje postavám přímo spojené s tím hlavním hrdinou, s jeho otci a bratrovi. To ukazuje, že jsou integrální součástí identity hlavního hrdiny. Ten nicméně procitá do nového světa vůle v níčovském smyslu, tedy světa, kde se zjevil nadlidský vůdce. Ano, a ta povídka opakuje, že je situovaná do 7. prosince 1941. Pohled na nebe právě v souvislosti s tímto datem napovídá, že tím vůdcem je Japonsko a že je to vůdce Asie. A Čieching, jenom abych dořekl, tak po válce byl označen za zrádce čínského národa a byl uvězněn a vlastně poté posléze zemřel na následky pětiletého věznění. Závěrem lze konstatovat, že snaha osvobodit Asii od západu byla formulovaná na základě nějakých fixních ideí východu a západu. Panasiatismus byl nejprve dílem japonských intelektuálů, postupně ale rostl význam toho sebestředného Meishuron panasiatismu, který se stal pak válečnou ideologií japonské říše. Japonsko bylo na počátku poníženo a oprávněně se cítilo ohrožené, nicméně to však samo o sobě nevysvětluje, proč vlastně obsadilo Mandžusko, Čínu a zaútočilo na Spojené státy. Tyto kroky mají samozřejmě řadu příčin, nicméně lze je pochopit pouze, když zvážíme roli ideologie panasiatismu. Hota tuto ideologii správně přirovnává k víře. Panasiatismus se podle ní stal určitým státním náboženstvím. A tak jako u jiných náboženství byly mezi panasiatisty fanatici i skeptici. To, že panasiatismu opravdu věřili, nespochybňuje vinu jednotlivých aktérů za válečné zločiny, nicméně nám to vysvětluje motivace jejich jednání, které jinak by třeba nemohly být nepochopitelné. Panasiatismus oslovoval hlavně Japonce, ale našla se i řada významných výjimek, jak v Číně, tak v Indii například. Každý využíval panasiatismus ve svůj prospěch, například Sun Yat-sen či Boze v zájmu vlastního nacionalismu. Nicméně Čieching v Mandžuku se přimknul k té vizi Japonska jako zachránce. Jednou z překážek rozšíření panasiatismu byla značná rozmanitost asijských zemí. Například Arabové byli daleko uniformnější skupina, což myšlenku panarabismu činilo praktičtější. A snaha o sjednocení Asie panasiatistů nicméně v důsledku vedla k jejímu rozpadu a ke ztrátě legitimity Japonska vlastně jako vzorové moderní země. Tak máme tady první otázku a to je, jestli byl panasiatismus vymezen nějak eugenicky nebo rasisticky. Tak jak jsem říkal v přednášce, tak pojem žlutá rasa vznikl po roce 1912, ale výrazněji se rozšířil až ve 20. letech. Nicméně předznamenal ho už Kodera tou svou knihou o velkém panasiatismu z roku 1916, ve které v reakci na žluté nebezpečí volal po vyhnání Bělochů z Asie. Japonsko považoval za rasově zpřízněné s Čínou a sounáležitost ilustroval například pomocí metafory o rtech a zubech. Pokud Bělochům prolehnou rty, tedy Čína, pak zuby, tedy Japonsko, zůstanou nechráněné. Takže tady máme takovou metaforu jednoho těla, které symbolizuje Čínu a Japonsko. Význam rasy zdůrazňoval právě hlavně ten cynický panasiatismus. Vznikl například koncept jedno písmo, jedna rasa, který ukazuje, že rasa v panasiatismu byla většinou definovaná skrze čínský kulturní vliv ve východní Asii. A později ale převážil ten Meishuron panasiatismus, který už asijskou rasu tak moc nepotřeboval, protože zdůrazňoval spíše nadřazenost Japonců.
Obecně lze říct, že koncept rasy přejalo Japonsko od toho evropského. Vlivný byl například francouzský rasista Arthur de Gobineau, který vyvinul teorii arijské rasy. V Japonsku bylo ale více vlivů, a to například turecký. Třeba podle spisovatele Takayami Chogyu se svět dělil na arijskou a turanskou rasu, což víceméně odpovídá dělení světa na západ a východ. Japonsko a Čína pak pro něj byly klíčové země pro oživení panturenské rasy a měli se spojit, aby ji zachránili. A vlastně vznikaly i představy o čisté japonské rase, nicméně spíš až o něco později ve 30. letech. A potom, ještě zejména za války, tak japonští historici prosadili tezi o homogenitě japonské rasy na úkor dřívější teze, která zdůrazňovala syntézu různých asijských kořenů. A k tomuto se dá více dohledat v publikaci od Oguma Eiji Genealogy of Japanese Self-Images z roku 2002. Tak další otázka je, jestli existuje nějaká literatura k tomu takzvanému žlutému nebezpečí, nebo nějaké zajímavé zdroje, které můžeš posluchačům doporučit. Tak na tohle téma vznikly různé články, například od Gottlinda Millera Are We Yellow and Who Is Us? China's Problems with Glocalizing the Concept of Race around 1900. Článek z roku 2008. Potom Maria Guljeva ve své přednášce o Číně bude hovořit o velmi zajímavé publikaci od Christophera Freilinga The Yellow Peril, Dr. Fu Manchu and the Rise of Chinaphobia, což je tady publikace z roku 2014. Takže to jsou třeba tyhle ty publikace, existuje jich ještě celá řada. A dále bych upozornil, že vlastně v minulém a letošním roce, tak také v souvislosti s pandemií koronaviru, toto téma vlastně trochu oživlo. A pak v návaznosti na nějaké protiazijské nálady pak vznikla i řada nových studií, které se vlastně zabývají tímto tématem v současnosti. A třetí otázka je, jestli se panaziatismus nějak propojoval s německým arianismem. Jestli se Japonci snažili propojit žlutou nadřazenost s arijskou nadřazeností, a nebo jestli to byly úplně oddělené světy? No tak částečně se tyto ideologie propojovaly, a to jaksi postupně. Příkladem takového propojení by mohl být například Kita Iki, stoupenec japonského národního socialismu, který bývá jako přirovnáván k nacistům, a právě i díky tomu, že ve svých myšlenkách zdůrazňoval význam mýtů a rasové nadřazenosti Japonců. A vlastně ten svůj ultranacionalismus propojoval také s panaziatismem. Své hlavní dílo napsal v roce 1919 v Šanghaji za májového hnutí a bývá nazýváno japonským Mein Kampfem. Také podněcoval terorismus v Japonsku a jeho cílem bylo obnovit asijskou civilizaci, která podle něj pocházela z řecké civilizace, a chtěli posílit a jaksi jít do boje proti západu. A vlastně touto svou teorií, byť zní třeba velmi absurdně, tak inspiroval řadu japonských důstojníků. Nakonec pak v roce 36 byl po jednom z mnoha pučů v Japonsku popraven. A vlastně dalším styčným bodem by mohl být například antisemitismus, který se v Japonsku i v Mandžuku postupně šířil. Vycházely například překlady německých textů do japonštiny a ty se pak překládaly do čínštiny, třeba vycházelo to v Mandžuku. A vlastně v Mandžuku žilo velké množství židovských uprchlíků z Ruska, a k tomu jsou výzkumy, vlastně, které ukazují, že jejich situace se postupně zhoršovala. A nicméně antisemitismus se nikdy nestal oficiální politikou v Mandžuku. Takže úplně oddělené světy to nebyly, ale je to poměrně
široká otázka a ještě nebyly úplně všechny aspekty prozkoumané. Měl panaziatismus nějaký vliv i v Iránu? Teď jsme se dostali teda do oblasti, které se vůbec nevyznám. A vliv v Iránu jsem nedohledal, narazil jsem ale na zmínku o tom, že naopak na japonský panaziatismus měl vliv mimo jiné i turecký panturanismus, který s Iránem souvisí. Například ten zmíněný spisovatel Takayama Chōgyū na přelomu století přebíral panturanistické myšlenky od tureckého sociologa Zaya Gelkalpa, podle kterého turečtina i japonština pocházely z území na sever od Perzie. K vlivu panturanismu na panaziatismus je ale třeba říci, že Japonci mu většinou rozuměli jen velmi povrchně. A dál perskou poezii jmenuje jako významné dědictví Asie Okakura Kakuzo, ale zase je to jenom taková zmínka, vlastně nějak podrobněji se tomu, pokud vím, nevěnuje. A k těmto jaksi od východní Asie vzdálenějším regionům, tak bych ještě zmínil, že Weber vlastně píše o panaziatických konferencích ve 20. letech, které jaksi vznikaly z dola, organizovali je panaziatičtí intelektuálové v Japonsku. Ta první byla v roce 1926 a on právě uvádí, že se té první konference účastnili delegáti z různých zemí, a to sice z Japonska, Číny, Indie, Filipín, Koreje, Afghánistánu a Vietnamu. Takže tady je vidět, že záběr těchto raných panaziatických konferencí třeba byl poměrně široký. Nicméně přímo o iránských účastnících jsem se nic nedočetl. Už i v otázkách si zmínil ony panaziatické konference. Šlo jen o srazy intelektuálů, anebo měly nějaký dalekosáhlejší dopad na politiku? Tak tady bych jako odpověď použil hlavní argument Ery Hoty, která dokládá, že vliv panaziatismu na politiku i válku byl velmi významný. Ukazuje, že zpočátku byl opravdu hlavně věcí intelektuálů, a to hlavně na konci 19. století. Nicméně ve 20. letech se panaziatismus stával integrální součástí myšlení i japonských politiků a vojáků, například právě zmíněného Ishivari Kanjiho, což byl tedy vojenský stratég, který přemýšlel v duchu panaziatismu a svět viděl jako rozdělený na východ a západ a Japonsko chápal jako zachránce Asie. A tohle se pak konkrétně projevilo v jeho různých krocích, například když uspořádal atentát na vlak v severovýchodní Číně, z čehož pak vlastně postupně vznikla okupace Mandžuska. A znova připomínám, že vlastně toto s největší pravděpodobností nekonzultoval ani s japonskou vládou, ale prostě rozhodl se k tomu sám. Lze tedy říci, že to byl panaziatický fanatik, který se rozhodl, že panaziatickou ideologii bude realizovat v praxi. Pak je i další rovina, například Pak je tady i další rovina. Panaziatismus se po roce 1941 hlavně stal oficiální japonskou ideologií válečnou a stal se tady součástí mobilizace. Japonští vojáci, ale i civilisté se pak často velmi oddaně účastnili různých válečných programů. A právě tady hrála ideologie a mimo jiné ideologie panaziatismu velmi významnou roli. Hota ukazuje, že válka byla v některých ohledech sebevražedná a vlastně je možné, že bez ideologie panaziatismu by k ní ani nemohlo dojít. Japonsko totiž bylo ovlivněno myšlenkami demokracie, internacionalismu, bylo zakládajícím členem společnosti národů. A právě analýza panaziatické ideologie dává odpovědi
vlastně proč vůbec do takovéhle války Japonsko šlo. Samozřejmě těch příčin bylo více, například to, že potřebovali suroviny pro svůj průmysl, nebo to byly vojenské a strategické důvody, ale panasiatická ideologie byla jednou z těch významných příčin. Mluvil jsi o polosoukromé společnosti Mantetsu, která kromě teda železničního provozu měla slovo i v ideologickém provozu v Mandžusku. Můžeš o ní říct něco víc, kde se vzala a kam zmizela? Tak společnosti Mantetsu se někdy přezdívá Japonská východoindická společnost. Byla založena japonskou vládou v roce 1906 proto, aby spravovala mandžuské železnice, které stavěli Rusové a Japonsko je po rusko-japonské válce získalo. A v období Mandžuku a pak i předtím teda tak byla ekonomika této společnosti pod výrazným vlivem armády. A za Mandžuku a pak musela také navíc splnit pětileté plány po vzoru sovětské centrálně plánované ekonomiky. Zároveň ale ve společnosti vlastnili podíly soukromé společnosti. A zřejmě i díky tomu byla společnost na armádě částečně autonomní, a to i ideologicky, což se právě projevovalo i v té filmové tvorbě, o které jsme hovořili, té známé mandžukuovské filmové asociace MAN-E, kterou firma Mantetsu financovala společně s vládou Mandžukua. Tato tvorba v některých případech propagovala spíše tu rovnostářskou formu panasiatismu, zatímco ideologie armády byla spíše ta šovinistická. A společnost pak zanikla na příkaz americké okupační správy po válce. A závěrečná otázka, jak to vypadá s panasiatismem dnes? A má někdo nějaké panasiatické ambice, jako třeba Čína? Je to tak, že po druhé světové válce skutečně panasiatismus nezanikl, je živý nadále v Japonsku i v Číně zejména a v posledních letech do té panasiatické debaty nejvýrazněji přispívají Číňané. Na diplomatické úrovni je to zejména současný čínský ministr zahraničí Wang Yi, který přišel s návrhem nový asiatismus pro 21. století. A v něm vlastně zdůrazňuje, že předtím, než se panasiatismus, ten japonský, dostal na cestí, tak se jednalo o alianci východoasijské civilizace, která čelila tlaku západních mocností. Snaží se tedy panasiatismus rehabilitovat a jeho původ vidí v Číně. Dále navazuje na Chutintchaův koncept harmonické Asie a zdůrazňuje vzájemně výhodnou kooperaci asijských zemí. Jak jsem říkal, tak právě v centru Asie samozřejmě vidí Čínu, a to jako ekonomický motor a také myšlenkový a morální základ, zejména díky konfucianismu. Opět vlastně tato ideologie je nějakou formou soutěže o regionální hegemonii, a v Japonsku se vlastně ten Wang Yiho koncept setkává s kritikou. Někteří Japonci se vyjádřili, že Asie 21. století už nepotřebuje nějakého vůdce. A ještě bych dodal, že pak o té iniciativě čínské Pás a stezka, Pás a cesta, Belt and Road, se někdy hovoří jako o novém euroasiatismu. Tak děkuju moc za přednášku i za tvoje odpovědi a tímto už se asi rozloučíme s našimi posluchači nebo případně diváky na YouTube a pokud k tomu budou mít nějaké komentáře, poznámky nebo případně další dotazy, tak se můžou obrátit do diskuze. Takže děkuju a naschledanou. Taky díky moc. Naschledanou.